Nevěděl jsi to lehce a zaplať mám za ty 3 body a myslím, že ten fotbal dneska byl dobrý, že jsme dali 4 góly. Samozřejmě bylo to příjemné v takovém horku otáčet ten první poločas. Naštěstí rychle jsme zareagovali na gol soupeře a otočili jsme to ještě do poločase. Pak vlastně z jednoho breaku, kde jsme předtím měli nějakou situaci ve vápně, nedohrali jsme to a z následního breaku jsme udělali penaltu a zase 2-2, ale zase jako rychlá akce, Carlos mi to tam krásně prostřičil a zase jsme vedli 3-2 a mohli jsme si střednit. Pak to tomu potvrdil a krásný 3 body. Tak říkali jsme si, není na hřišti a to je, že je v klidu a neblázníme a že prostě času je dost a jak říkám, měli jsme štěstí, že jsme celkem rychle vyrovnali a protože ten první poločas se strašně špatně dýchalo, bylo velice hladko, dusno, ale zvládli jsme to. Měl jsem ho v hlavě, ale už jsem se tu moc příležitosti nedostal a hlavně to bylo o tom pak udržet ti 4-2, protože to v klidu vzadu ten balon si podržet, co kluci zvládli, skvěle a stačí, že jsme vyhrali. Pustím ho hecnout a uvidíme, kdo za víc gólů, ale hlavně se vyhrává, jako ty góly jsou hezky, ale když na ty góly nevyhrajete stejně, to je čem, takže dneska je to paráda se všušuji a jsme za to moc rádi. A i když on nedal gól, tak mi hodně pomůže v tom, že otáhne sebe hráče, jaký bylo u toho mého prvního gólu, že on vlastně otáhne hráče na přední tyč, já jsem zůstal sám. A skvěle se doplňujeme, jako no, samozřejmě hráli jsme dlouho spolu, pak jsme půl na půl roku vypadli, ale už se zase vracíme, odehrali jsme skoro celý zápas spolu a dneska nám to funguje. Jo, Carlos musím říct, že je fantastický výkon dneska, i ty asistence krásný, i ještě táhal ten balon víckrát, jako šel přes 3 hráče, dneska si taky asi ten gol zasloužil, ale věřím, že ho dá příště a dneska byl skvělý.